Tak já jsem Jirka Lukáš, jsem projektový a intentový konzultant ve společnosti eBrána a zvolil jsem si tohleto téma, a sice jak vést efektivně firemní porady, protože ho velmi často konzultuji s vámi, s našimi klienty, tedy pokud i my jste, a řešíme to a pořád stále vidím, že je tam co zlepšovat, tak doufám, že vás to bude zajímat. Já jsem si dovolil dnešní seminář rozdělit na nějaké tři bloky. Jeden je, už to tam svítí, je tak trošku o tom, jako proč, k čemu mi vlastně je to zvládnutí porad nebo vůbec nějakým způsobem řešení porad ve firmě. Druhým blokem jsou pravidla. Dovolil jsem si definovat nějaké relativně malé množství a přesto důležité množství pravidel, které vám pomohou porady ve firmě lépe zvládat. A pak je tam takový třetí velký blok, který jsem naplnil tipy, praktickými tipy. Určitě mi můžete psát do chatu v průběhu vaše třeba názory na to, co budu říkat, nebo jestli jsou ty věci u vás třeba v pořádku, nebo nejsou, případně s čím se perete, ať třeba se navzájem nazdílíme ty zkušenosti. Takže jdeme na to. Proč je dobré umět vést porady a k čemu slouží? No, já osobně to vidím tak, že porady jsou základní komunikační prostředek ve firmě. A pokud se dobře uchopí, tak vlastně mohou tu firmu posouvat dál. Pokud ne, tak tam nastávají zásadní problémy. Myslím, pokud nezvládnete uchopit tu komunikaci skrze porady. Tady jsem si dovolil vlastně v tom spodní části toho slajdu ukázat, co si pod tím můžeme představit. Takže za mě, když komunikace ve firmě funguje, tak se bavíme asi nejspíš o dobrých stazích, fungujících stazích, vytvářejících se stazích. To vede k nějaké efektivitě vzájemné, ať už v týmu nebo mezi jednotlivci. To vede samozřejmě i k motivaci, lidi rádi chodí do takového kolektivu a vede to samozřejmě potom ve finále třeba i k nižší fluktuaci, což je nějaký hmatatelný zase třeba dopad na straně lidských zdrojů ve firmě. Ale co je opakem? Opakem je, jsou slabé, nefungující vztahy, nějaká asi až řehnivost třeba klidně mezi lidmi. To vede samozřejmě k nespokojenosti, k nízké efektivitě, někdy bych řekl skoro až nulové motivaci vůbec něco dělat. No a to se samozřejmě projevuje nejen na výkonu, ale třeba i na vysoké fluktuaci. Především u kvalitních lidí, kteří hledají v práci tu motivaci. Nechodí tam vyloženě třeba kvůli financím jenom. Takže vidíte, že ty dopady dobře fungujících komunikace ve firmě jsou poměrně zásadní. A jak už jsem naznačil za sebe, považuji porady nebo vůbec fungování porad ve firmě a ukážeme si, že je mnohem více těch porad, tak když to nefunguje, tak to má opravdu zásadní problémy. A proto je dobré se tomu věnovat. Takže pojďme na to. Dovolil bych se teďka nějakým způsobem představit rozdělení porad tak, jak je vnímám, což vám částečně odpoví i na to, že ta komunikace ve firmě není jenom tak jednoduchá, nebo nelze na ní hlížet jenom jako, že tak si popovídáme na chodbě nebo někde v kanceláři a bude to v pohodě, protože to, co teďka představím, tak ukazuje, že je to poměrně široký, rozmanitý vějíř a ke každému z těch bodů je potřeba přistupovat trošičku jinak. Tak, typy porad. Já osobně vnímám zhruba těchto šest typů. Klidně mi pište i do chatu, jestli to vidíte podobně, jestli se vůbec s nima třeba takhle nějak setkáváte v rámci vaší firmy nebo ne. Tak, máme tady, začínáme informační. Tak to jste asi zažili všichni ve firmě, zkrátka třeba vedení nebo vedoucí týmu svolá poradu a informuje ten tým o
o tom, co se děje. Tady v zásadě se netýká, nebo tady se nečeká nějaká kreativa většinou, nečeká se nějaká velká diskuze, je to v podstatě sdělování informací. Tomu i odpovídá samozřejmě příprava toho řečníka, způsob pozvání, prostory a tak dále. O tom si budeme i něco říkat potom později. Kreativní porada, to už je přece jenom, řekněme, specifičtější typ, protože zde už se očekává nějaký třeba brainstorming, nějaká diskuze, nadhazování témat. Mimochodem u kreativních porad je dobré se třeba zamyslet, ano, kreativní, myslím, do značné míry především brainstorming, abych reagoval na chat. Tady se třeba bavme i o tom, koho zvát na kreativní poradu, protože když si pozvete na kreativní poradu člověka, který je, řekněme, analyticky laděný, tady bych možná odkázal na nějaké typologie osobností, talentovou dynamiku nebo něco takového, zkrátka to, co umí trošičku popsat charaktery lidí, tak když si tam nezmete někoho, kdo je analytický, tak vám tu kreativní poradu dokáže totálně zazdít, protože vám tam bude pořád nadhazovat. Z jeho úhlu pohledu zcela logické argumenty, že tohle nejde a tam to nejde a tady vidím rizika a tak dále. Což je sice pravda, minimálně z jeho úhlu pohledu. Ale to vy v té kreativě v tu chvíli neřešíte. Vy chcete přeci nejdřív vymyslet nějaký nápad. A až ten nápad dáte dohromady, nebo nějakou myšlenku, nějaké řešení, tak pak teprve začnete řešit, jak ji uskutečnit. A tam je prostor pro takovouhle osobnost, která vám dokáže vychytat mouchy toho nápadu. Takže kreativní porada, tam si dát hodně pozor na to, jaké typy osobností tam zvete. A zároveň i třeba velikost týmu. Kreativní porada není na 20členný tým. To byste se jenom přeřvávali a výsledek by taky nebyl úplně dobrý. Stavová plánovací porada. Tady si představuji něco ve smyslu, zčekněte si, jak na tom jsme. Máme nějaký projekt, ten se skládá nějakého stromu úkolů a vy si potřebujete třeba jednou za 14 dní ujasnit, kde jsme. To je typická stavová porada. Zároveň s tím je většinou spojený nějaké další plánování, takže si to rozplánujete, řešení úkolů se na nějaký ten další, říká se tomu třeba sprint nebo nějaké plánovací období, vy si tam rozplánujete ty úkoly, buď třeba na jednotlivé lidi nebo na profese a to je vlastně v zásadě ta základní interakce. Na stavové poradě se může občas řešit třeba nějaké problémy těch úkolů, nebo co, na co si dát pozor u těch úkolů, ale nezabíhal bych zde do detailů, protože zbytečně pak se přesunete do trošku jiného typu porady a z nějakého třeba 10minutového zčeknutí stavu se můžete velmi rychle dostat do půlhodinové debaty, která stejně nikam nepovede, protože jste na to nikdo nepřipravil. Jo? Takže ustavové plánovací porady si dávat pozor na to, aby vám to neskouzlo do jiného typu, protože jinak ten svolavatel, což je většinou nějaký vedoucí projektu nebo nějaká zodpovědná osoba, by se nemusel vlastně dobrat toho výsledku, nemusel by rozdat úkoly a nemusel by načerpat ten aktuální stav. Takže tady pozor na to, aby vám to někdo, byť jako v dobré víře, nerozhodil v něco úplně jiného. Tady je dobré říct, moment, třeba Petře nebo Davide, tady si řekneme ten plán a na tohle ten konkrétní problém si třeba dáme klidně ještě dnes půl hodinku další, a to konkrétně řešitelské porady třeba. Abych přešel plynule k tomu dalšímu bodu. Řešitelská. Tady je si potřeba uvědomit, že u řešitelské je klíčové, u tohoto typu, je klíčové si udělat přípravu. To znamená, s tím souvisí i, jak se budeme potom říkat v pravidlech, s tím souvisí i pozvánka. Ta pozvánka musí dávat jasně najevo, co jdete řešit. Lidi musí mít prostor se na to připravit podkladově. Velmi důležité je u řešitelské porady si vlastně říct, kdo tam má být. Dává to smysl? Dává smysl pozvat Tomáše, Petra a Honzu ne, nebo naopak Honzu jo a ty zbylé dva ne. Je to opravdu o tom trošičku přemýšlet, aby se vám z toho jednak nestala nějaká hrací aréna,
za druhé, aby měli ty lidi co k tomu říct. A zároveň je potřeba si tady pohlídat, co je vlastně cílem té řešitelské porady, kam se chcete dostat. Čili tam je docela důležitá role toho moderátora. Jestli opravdu hledá třeba nějaké řešení problému, nebo chce získat nějaké třeba tipy a pak to teprve někde rozhodnou a tak dále. Retrospektivní porada, aby jsme se přesunuli k dalšímu typu. Retrospektivní to je porada, kde se bavíme vlastně o stavu týmu, o tom, v jakém kondici je, jaké problémy, s jakými si problémy se setkal ten tým. Bavím se ideálně o týmu, protože retrospektiva ve smyslu třeba celé firmy, nějaké celofirmní porady nemá v podstatě moc smysl. Retrospektivní je částečně i porada, tak říkající jedné, jak se říká, ale to je spíš hodnotící porada, kdy se baví třeba vedoucí s podřízením. Ale ta retrospektivně je většinou týmová, týká se vztahu v týmu, týká se problému týmu, třeba technického ražení nebo nějakého řešení technologického problému, nebo třeba i jako vlastně v uvozovkách mentálního problému, to znamená, jak jakoby vymyslet řešení nějakého úkolu, který tam je a na který jsme zaseknutý jako tým. Retrospektivní porada má ještě jedno specifikum. Mělo by být řešeno tento typ porady v určitém, jaksi na dnešní řečeno, v kruhu bezpečí. Mělo by to být řešeno mezi lidmi, kteří si věří tomu, že se ty věci, které se sdílí v tomto kruhu nebo k tento množství lidí nikam nevynášejí, zbytečně se nekonfrontují, protože zde si ty lidi mají být schopni říct i, řekněme, ostřejší názory, ale po ukončení té porady by měli odejít jako přátelé. To znamená, tady jde o jisté vyčištění vzduchu klidně. Jo? Takže a pokud to neděláte, třeba tady možná zatím tam nemám nějakou interakci na ty typy, možná mi se napište, jestli jste si to někdy zkusili, jestli jste si někdy zkusili v týmech v vaší firmě vyčistit vzduch nějakou formu retrospektivní porady, protože by mě zajímalo to, jestli jste to zkusili jednak vůbec a jaký jste máte výsledky, protože my s tím máme poměrně pozitivní výsledky i část klientů, s kterými jsem to řešil, kde třeba řešili vztahy v týmu, tak byly až překvapení, jak jakoby dobře takový typ porady dokáže ten vzduch pročistit. Samozřejmě není to po první poradě, jo? Má to třeba náběh kvartál. To znamená, když si dáte třeba takovou poradu jedenkrát, dvakrát za měsíc, tak za ten kvartál to už může nějaký výsledek přinést. Tak, abych to zbytečně nenatahoval, hodnotící porada. Hodnotící je o tom, že se vlastně hodnotí nějaký výkon většinou. To, jak si někdo vedl. Zároveň se tam můžou stanovat i budoucí plány. Většinou je to vztah vedoucí podřízený. Nejde tady o to nějak, o to jako demonstrovat nějakou hierarchii, ale spíš se jako opravdu prakticky pobavit o tom, jaký jsem měl za poslední třeba půl rok výkon, jestli jsem se někde zasekával, jestli mi může firma třeba vyjít vstříc v něčem, abych se třeba dokázal zlepšit nebo mohl odvádět lepší výkony. Naopak mi může být něco třeba i zdravě kriticky vytčeno. Zkrátka hodnotící porada taky by neměla chybět. Dost často se setkáte s termíny face to face, jedna, nebo já nevím, porada vedoucího s podřízeným. Zkrátka je to něco v tomto stylu a jde o hodnocení toho výkonu a nastavování budoucího výkonu. Ale jak pořád říkám, v spíš takovém, jakoby, mělo by to být spíš až jako přátelském duchu. Nejde o to se tam jaksi ukazovat svaly, že já jsem vedoucí a ty jsi podřízení. Takhle to nefunguje. Respektive
pozitivní, pořád osobně věřím v pozitivní motivaci, než jakousi nátlakovou, silovou. Jinak tady ano, retrospektivní, jestli dobře chápu, kouknutí se do minulosti. Ano, je to v zásadě zhodnocení minulosti, protože budoucí je spíš to plánování, kreativa, kdy si vlastně řešitelská, kdy si říkáte, co uděláte v budoucnu. Ale tady to respektivně je ohlídnutí. Ohlídnutí za tím, co se nám nepovedlo a jak to můžeme udělat lépe. Tam bych možná ještě teďka doplnil, když říkáte, co se vám nepovedlo, tak pro boha tohle by neměla být jako osobní záležitost. Nemělo by se říkat, Jirko, ty jsi to podělal. Ano, jasně, všichni můžou vidět, že Jirka udělal chybu. To je v zásadě jako asi jasný fakt v danou chvíli třeba, ale cílem není mu to otlouct o hlavu, ale spíš najít v tom týmu ten způsob, jak se těm chybám vyhnout, jak třeba nastavit procesy, aby ta chyba nenastala znovu, nebo jak si z toho vzít ponaučení jako firma, že třeba ta cesta opravdu nemá pro řešení úkolů vůbec smysl a budeme se vždycky ubírat jinou cestou. Zkrátka je to pomoc týmu, pomoc firmě. Není to nějaká dehonestující záležitost. Proto jsem taky mluvil o tom bezpečí, že by tam komunikační bezpečí, že by to nemělo být nějaké křižování. Tak řeknu. Tak, zatím tady moc nevidím těch reakcí. Nebojte se být aktivní. Já ty typy také říkám proto, abyste si uvědomili, že ta komunikační škála je opravdu široká a řeší strašně moc problémů. A je dobré si uvědomit, že každý ten problém má jiný typ komunikace. A proto je dobré se poradám věnovat ve smyslu, jako že na nima uvažuji, protože prostě opravdu si žádají jiný přístup. Tak, posuňme se teďka tady ke způsobu vedení porad. Tady v zásadě jsou jenom dvě formy, ale jsou přesto strašně důležité. Jednu teď v zásadě provozujeme, když skočím na ten druhý bod, sice vzdálený typ porady. Nebo teďka máme webinář, takže to je ještě jak forma sama o sobě. Zde v té vzdálené formě je to většinou v dnešní době, v 21. století, řešíme přes nějaké audiovizuální prostředky skrze internet. A zde bych jenom doporučil nebo odkázal na to, že tady je klíčový faktor technologie. Použitá technologie a použité hardwareové prostředky. My jsme třeba, řeknu vlastní zkušenosti, když jsme začínali s poradami, vzdálenými poradami, řešili jsme v podstatě ještě před covidovým obdobím, ale nejvíc se to asi nakumulovalo v rámci covidových období, těch dvou let zhruba, tak jsme vlastně svým způsobem narazili na to, že jsme byli připraveni na porady 1-1, kdy jsme si třeba potřebovali vyříkat zadání nebo ujasnit téma. Ale když jsme jako řešili týmově porady vzdálenostně, tak jsme třeba narazili na to, že třeba pokud nemáte všesměrový mikrofon, tak vést takovou poradu, tak je to úplně šílené, protože v okamžiku, když začnou mluvit dva lidi, tak ty, co jsou na onlineu, čili jako někde sedí třeba u sebe doma, tak v podstatě téměř nic neslyší. Zároveň je velmi klíčové, a to teďka tady vidím na těch vašich ikonkách, při online poradě nebo při vzdáleném přístupu je strašně důležité zapnout si kamery. Vy, když koukáte do toho monitoru a je černý a tady svítí jenom nějaké ty bublinky a podobně, tak je to pro tu osobu, která něco říká, nebo pane Roberte, když to prostě koukáte do těch bublinek, tak vy nevidíte ty emoce a vůbec netušíte, jestli ty lidi třeba vás chápou, protože samozřejmě jsme navlíky číst z tváří ten nonverbální komunikace. Vůbec nevidíte, jestli vás třeba poslouchají. Čili nejen, že si to zajímá, ale třeba neodešli někam, jo, a podobně. Čili ta vizuálnost je strašně důležitá, opravdu. Rozumím tomu, že ne vždycky ta kamera zafunguje a tak dále, ale je to důležitý. No a třetí věc je samozřejmě, jsou ty správné, řekněme, softwarové nebo nástroje technologické. Nám se osvědčily, ať už Teamsy od Microsoftu, tady Meetsy od Google, ale dobře fungují třeba i Verbi nástroj. Je jich opravdu hodně, je dobrý si nějaký vybrat.
Řada z nich má minimálně bezplatné režimy, kde si to můžete ozkoušet, jak kvalitně to funguje. Většinou to omezení je pak jako v rozsahu, v tom, kolik lidí se může účastnit naraz, a třeba i v tom, jestli jde ten rozhovor nahrávat, anebo jestli tam můžete promítat zároveň nějaké podklady. Nicméně většina těch nástrojů dneska těch větších firm je, bych řekl, na takové úrovni, že už to není problém si vybrat. Takže jako příprava vlastně technologická a hardwareová u online porady je absolutně klíčová. Tam prostě na to si fakt doporučuji dávat pozor a nepodceňovat to. Osobní, tady je to jasný, tady jenom akorát si dát asi pozor, na prostory v podstatě, protože jednak je to o zvučení. My třeba máme takový zvyk, že se kvartálně scházíme skoro celá firma, ale je nás v zásadě jako 130 aktuálně. Ano, jsou tam nějaké, řekněme, půl úvazkové pozice, to znamená, někteří tyto půlvazkoví lidé nepřicházejí, jsou to, řekněme, v úzovkách brigádníci na tuto poradu celofirmní, ale přesto je nás jako ve výrazně vyšších desítkách v tu danou chvíli. A pokud bychom neměli místnost, kde máte třeba, můžete použít mikrofon a reproduktory jsou i v zadních částech té místnosti velké, no tak nemáte většinou šanci to moc uřvat. Respektive říkám záměrně uřvat, protože musíte skoro řvát, i když někdo zase to retoricky zvládá, má třeba silnější hlas i bez nějakého mikrofonu. Ale takže při osobních poradách je potřeba škálovat prostory k množství lidí. Tam to je jedna věc, na kterou je potřeba se zamyslet. Plus samozřejmě je to taky o rezervaci těch místností. Pokud jste firma, kde máte třeba 3 jedničky, jste větší firma, tak je to třeba taky občas boj si něco zarezervovat. Takže i tohle to je taková drobnost, kterou je potřeba si pořešit, pohlídat a dávat na ní pozor. A třeba pokud nemáte k tomu nějaký nástroj, tak si třeba zavést nějaký nástroj rezervační jednoduchý. Určitě se dají sehnat i nějaké bezplatné. My třeba máme vlastní internet, kde máme rezervační modul na tyhle ty sdílené zdroje, takže pomoc se dá různě. Takže je potřeba si uvědomit i ten formát toho osobního a vzdáleného. No a poslední věc, tady teda mimochodem jenom taková ukázka u nás z praxe, poslední taková jako typová věc z toho proč, z toho ranku proč, z toho pilíře, je to množství účastníků. Jak jsem to naznačil, takže to jen tak v rychlosti prolítnu. Opravdu velký rozdíl mezi tím, jestli mám jednání osobní, 1-1, týmové nebo celofirmní. Jak už jsem zmínil, je to o jednačkách, o velikosti. Je to i o té přípravě, protože na to osobní, to jsou většinou ty hodnotící typy, se potřebujete poradit, potřebujete nějaký zápisky z toho třeba, jak se ten člověk stál. Nejhorší je, když jako jdete hodnotit a zakládáte to na emocích. To je jako opravdu asi ta nejhorší věc, kterou může vedoucí provést, vést hodnotící pohovor se svým podřízeným, takže to jede na emocích, protože si pamatuje poslední týden a ne celý kvartál. Takže pro boha, nebo nedej bože půl rok, pro boha jeďte to jako smysluplně, to znamená opravdu třeba z poznámek a tak dále. U těch týmových tam jenom řeknu, nebo připomenu, ono to bude v pravidlech vlastně, tak to přeskočím, myslel jsem jako pozvánky pořešit, cíl porady a tak dále, ale to si řekne v pravidlech. A celofirmní tam jenom opravdu asi možná zvolit i tu prezentaci, jako formu prezentace, protože prostě to je, potřebujete jednak většinou nějaké plátno ideálně, protože jinak vám to ty lidi neuvidějí absolutně, potřebujete to kvalitní ozvučení, potřebujete nějaké téma, nějaké náboje, jakoby silný. Tam jako probírat na celofirmní poradě jakoby něco detailnějšího, třeba z projektů, není asi úplně dobrá záležitost. Tam opravdu je dobré, když se budeme bavit o stavu toho projektu, trošku nadchnete to publikum, když jako vlijete tu energii do žil, ideálně by to mělo být o pozitivní motivaci. Celofirmní porady by neměly být o nějakém jako úplně jako
říkání si nějakého výrazného množství těch špatných věcí, protože to prostě akorát pak srazí tu energii a ty lidi vás budou jako zavřou se do sebe a není to dobrý. Takže tady opravdu u toho množství vždycky zvážit ten typ přípravy a těch materiálů, podkladů, je to důležitý. Tím končím takovéto možná teoretické povídání. Cítil jsem, že to je jako důležitý si připomenout, protože vidíte, že to byly 4 slajdy poměrně nabitý informacema. A to samo o sobě říká, že porady nejsou žádná jako jednoduchá zážitost. Je to prostě, je to věda svým způsobem. A aby se z toho nestalo nechtěné peklo pro účastníky těch porad, tak nad tím fakt přemýšlejte. Přemýšlejte, jak se ty lidi cítějí a jestli je to posouvá dál a vás samozřejmě. Tak, tady jsou jenom ukázky z našich porad. Vidíte, tady ten poslední ukázka je ta naše velká místnost. Máme tam mimochodem třeba i monitory zavěšené, které vám umožňují vidět tu prezentaci i v těch zadních řadách. Tak, pravidla. To je, řekněme, možná alfa omega toho, aby porady měly nějaký nějaký význam, tak musíte držet pravidla. Nejde o to, že by ty pravidla měly být nějak jako svazující nebo nějakým způsobem omezující, ale oni mají dávat nějaký řád. Ten řád je důležitý pro všechny, protože vy pak víte, na co se můžete naopak nemůžete spolehnout. Já to nezmu od zvrchu, ale oni jsou důležitý všechny. Jasně určený cíle a účastníků porady. To je prostě alfa a omega. Pokud nevím, pokud napíšu poradu, dám ji do kalendářů třeba sdílených a napíšu to jenom jako do názvu, nevím, třeba porada k rozšíření týmu, tak je to prostě, jako, co si z toho mám vzít. Jsem na nějaké kreativní poradě, budeme se bavit o tom, jak třeba napsat inzerát na přijmutí nové kolegy, nebo se bavíme o tom, že sestavujeme nějaký vnitřní tým projektový, prostě co to znamená, jo? Takže stanovení cíle, typu porady, času, to je teda ten bod pod tím, co od toho očekáváme, co má být nejen ten cíl jako obecný, ale třeba nějaké body, jako chci to mít vyřešené, nebo chci mít jenom návrhy, chci potom třeba podle toho vytvořit, nebo chci mít už nějaký koncept třeba projektu z toho získat, čili nějaká kreativa. Je to strašně důležitý, protože ty lidi se podle toho budou chovat, budou si k tomu dělat přípravu, někdo si tu přípravu dělá, někdo ne, a tak dále. Když dáte, vyjmenujete účastníky dopředu, dejte jim prostor zvážit, nebo respektive dejte vždycky najevo, že je prostor zvážení, že se můžu z porady odhlásit. Pokud já necítím se být přínosem pro danou porodu, měl bych mít možnost se odhlásit. A tohle by mělo být ve firmě jako zažitý. Nemám co přidat k té poradě, odhlásím se. Jednak to nebude stát firmu peníze, jednak tam nebudu prudit, nudit se a zároveň budou mít všichni, nebo ten zbytek bude mít víc času se vyjádřit. Takže prostě dejte i tohleto třeba najevo, že to, že mi někdo přikliknul do pozvánky, neznamená, že já tam musím jít. A zároveň, pokud to časově nestíhám, tak to dejte jasně najevo. Čas najevo, protože můžete být třeba pro toho moderátora klíčovým účastníkem porady a pokud vy nemůžete, tak ta porada třeba nemá smysl a musí se přeložit. To se vztahuje v zásadě trošičku tohleto i k tomu včasnému vyhlášení místa a termínu. Místo je jasné, protože občas třeba jsou ty lidi regionálně roztříštění, ale to se dá řešit onlinem. Je potřeba si říct, kde to je, pokud máte třeba víc jednaček. Ten termín jsem teďka zmínil, je to důležitý třeba proto, aby právě věděli, jestli mám čas, jestli ideálně prosím vás vyhlášit včas, to znamená
třeba aspoň 3 dny dopředu, pokud to zvládáte. 2-3 dny dopředu je takový, jako bych řekl, dobrý standard. Jo. Samozřejmě operativně se dají dělat porady jako v rámci toho dne, ale to si fakt musíte jako pak zjistit, že ty lidi mají čas, že jim nelezete do něčeho důležitého a tak dále. Takže tyhle ty dva body jsou opravdu klíčový a mám pocit, že lidi si to uvědomují, ale jako tak nějak jako postupem času klesá ta ochota to jako akceptovat, dělat, řešit a je čas od času dobrý si to připomenout. To samý vlastně ten třetí bod, dodržování stanoveného času a formátu porady při jejím konání. Ono to zní velmi banálně, ale pokud dáte poradu na hodinu, tak nemůže být na dvě. To prostě jako, to vám rozseká totiž tak ten časový harmonogram, že si to ani neuvědomujete. A když je to třeba týmová porada o 6 lidech, jo, to, tak to prostě pak má 6 lidí rozsekaný kalendář. A ono se to kupí, ty chyby se jako v uvozovkách, chyby v tom kalendáři se jaksi nabalují a je to prostě hrozné peklo. Takže dodržování času. Pokud ho nejde držet, tak platí ten bod dole pod tím, to znamená, o změnách vždy hlasujeme. To znamená, ne, že já si své volně řeknu, že to bude o hodinu navíc, ale prostě řeknu, pojďme zahlasovat. Kdo může vydržet ještě půl hodinku navíc? Zvedněte ruce. Jo, dejte jim třeba 5minutovou přestávku, aby si mohli vyřešit odložení schůzek nebo prostě nějakých věcí. Zkrátka, buďme k sobě ohodlupní a když po někom něco chceme navíc, tak dejme prostor to nějak vyřešit. Ten formát porady. Proto jsem ty formáty probíral předtím. Vzpomeňte si na těch 6 typů porad. Ono jich může být i víc, jako můžou tam být různé niance drobné mezi tím. Ono to souvisí s tím cílem. Pokud chcete mít kreativní poradu, tak ji nemůžete pojmout třeba jako informační. No to prostě nejde. Ty lidi přeci jsou na kreativě, můžou se překřikovat, můžou to tam jako házet ty porady, teda ty nápady do té porady, jak chtějí. Existují potom na to různé formy, já to budu říkat v typech, ale třeba na těch kreativních poradách se třeba používají i lístečky, které reprezentují nápady, pak se lepí někam na tabuli a pak se pro ně hlasuje a podobně, jo. Prostě na to musíte být připravený, musíte mít jednačku s tou tabulí nebo s tím flipchartem nebo něco, jo. Čili dodržujte formát, který, a měl byste ho mít se poznámce, o jaký formát se jedná, aby ty lidi věděli prostě. Nemůžu přijít na kreativní poradu a myslet si, že to prostě jako nějaká stavová, no, tak já jsem připraven být něco jiného, jo. Pak se jako nemůžete zlobit, že to tam ze mě nepadá třeba, jo. Takže buďme k sobě zase. Já to nazvu tím slovem ohleduplný, ale ono to vlastně o efektivitě, hlavně tohleto. Tak, o změnách vždy hlasujeme, to jsem už říkal, ono se to vlastně hlídá, týká všech těch bodů nad tím. To všechny ty body, pokud je nedodržím, tak je to změna a měl bych o nich nějak hlasovat. Kromě toho teda, že zruším třeba termín porady. Já jsem moderátor, jsem autor té pozvánky, mohu ji zrušit. Na druhou stranu bych měl vědět, co to zrušení znamená pro ty účastníky. Jo? Pokud si už třeba vyblokovali termíny, chtějí se mi věnovat a já jim to zruším půl hodiny předem, tak to taky není úplně jako super. Určení rolí při poradě. To už zabýváme trošku do soft skillů. Každá porada, aby měla nějakou strukturu a dařilo se mi třeba udržet ten čas, ten formát, tak by měla mít 3 základní role. Nebo měly by se tam vyskytovat 3 základní role. A to je ten je to moderátor, zapisovatel a časoměřič. Moderátor je jasný, tady možná jenom přeskočím ještě tomu módu. Pod tím moderátor vede poradu. To znamená, že já můžu být účastníkem té porady, čili vznášet své nějaké názory, ale zároveň, pokud ji moderuju, tak musím být schopen ty 2 role oddělovat. Pokud jsem moderátor a snažím se udržet pořádek, aby se lidi nepřekřikovali, aby jsme šli za tím cílem, aby to nebylo jako, že každý jede nějakou jinou linku, aby jsme dodržovali čas a podobně, tak musím vystoupit z té role toho účastníka a musím být moderátorem. A nebo moderátor je prostě úplně bokem, je tam,
jako v úzovkách profesionál a řeší si to, řídí si to sám. A zároveň tam je ta klíčová nestrannost. Já nemůžu nadržovat jedné straně. A tím nemyslím, že bych měl někoho radši, jo, ale nějakému názoru. A tam je důležité si právě umět odosobnit od svého názoru, protože to jsme zase u nějakého kritického myšlení, o konfirmačním zkreslení se můžeme bavit a tak dále. Zkrátka, já musím umět vystoupit, pokud si být moderátor, dobrý moderátor, musím umět vystoupit z té své bubliny názorové a musím být ochoten přijmout i ty jiné názory. Pokud nejsem tohleto schopen udělat, tak určitě nejsem na adept na moderátora. To je jen tak jako pod čarou. Pak je tam ten zapisovatel. Jako není... Porada neexistuje, pokud neexistuje zápis. To je prostě věc, s kterou bojuju skoro na každém sezení s klienty, kteří přichází teda s problémem porad. My máme porady, pan Lukáš. A většinou ten výsledek je takový, že jsme na těch poradách, bavíme se, občas se hádáme, pak si vezmeme ty tuštičky, píšeme si to do těch notýsků ideálně, každý zvlášť. No a za týden se sejdeme znovu a ten proces se opakuje s tím rozdílem, že tu půl hodinu první, nebo půl hodinu, většinou to je třeba 10 minut, prvních 10 minut se hádáme o tom, co bylo výsledkem té první porady, o té předcházející, a pak děláme tu samou chybu, to znamená, zase se bavíme, hádáme, zapisujeme si a tak dále. No na to je možná ne jedno, ale minimálně ten jeden bod z toho řešení je, že z toho musí být zápis z té porady. V tom zápisu samozřejmě musí zaznít, co tam bylo jako za klíčové body, jaké z toho vedou úkoly, jaký je výstup třeba odhlasovaný. O zápisu se mimochodem, nechci říct úplně hlasuje, ale musíme s ním všichni souhlasit. To není tak, že zápis je zase... náhled, optika jednoho autora toho zápisu ideálně, ale to je optika všech, to je náhled všech, kteří s tím mají souhlasit, s tím, co bylo vyřčeno, co bylo, nebo nemusí s tím, co bylo vyřčeno, ale co bylo jako odsouhlaseno, na čem jsme se nějak utvořili nějaký konsenzus a rozdali si nějaké úkoly. Čili z tomu slouží ten zápis. O formě se můžeme bavit potom v typech. Časoměřič. No to nemusí být nutně samostatná pozice, může to být klidně moderátor, ale ono někdy je těžké uřídit třeba těch 8 lidí, kteří mají tu tendenci se trošku překřikovat a ještě u toho hlídat ten čas, že každý má třeba 3 minuty na svůj názor. Jo? Takže dobrý je, když si dohodnete ještě, že vám třeba někdo v nějaké zrušené debatě ohlídá ten čas na vysvětlení toho svého názoru. Proč mluvím o nějakých... dvou, třech minutách? Tři, pět, to je jedno, tak zároveň musíte počítat s tím, že každý by měl dostat prostor k vyjádření. A ten prostor by měl být pokud možno spravedlivý. Když si to nezmete, že vás je tam opravdu třeba pět, a teď se začnete bavit o něčem, tak pak už jako ten počet účastníků krát ten jeho prostor na vyjádření dost často zabírá desítky minut. Proto mluvím o tom, že je dobré si říct, třeba teď máte 3 minuty na vyjádření, teď máte 2, teď máte 5, pokud vám to vychází. Takže to vám zabezpečí to, že nepřesáhnete ten celkový čas, který tam je, jo, protože ono jako 5x5 je 25, jako jo, když to řeknu. A je to 25 minut v háji, jo, v úvozovkách, protože samozřejmě očekávám, že jsou to konstruktivní debaty, jo. Ale jako je potřeba si uvědomit ten časový rámec a to, že pak se dostanete do toho, že jo, hele, tak já budu se na tu odpověď asi dát 2 minuty, jo. A takže jenom jako uvažujte o tom, že to hlídání si času svým způsobem má velmi důležitou roli v těch poradách, aby se vám neprodlužovaly, zároveň, aby někdo si neusurpoval zbytečně velký čas na úkor, řekněme, méně průbojných kolegů a tak dále.
Sporad musí vzniknout zápis, to už jsem zmiňoval v rámci toho zapisovatele, že si to musí odsouhlasit ty lidi, kteří na té poradě jsou, jsem taky zmiňoval. Moderátor je neutrální, jsem taktéž zmiňoval. Takže tohle je takový výčet, jednoduchý výčet pravidel. Jak vidíte, jako jsou to vlastně jednoduchý základní pravidla, ale divili byste se, kolik týmů si ty pravidla nepřipomíná, nedodržuje. A přitom jsou takové jakoby banální záležitosti. Já vám můžu říct, že když tyto věci budete dodržovat, tak ty porady budou minimálně kultivované a budou víc k cíli. To jestli ten dosažený cíl nebo to řešení je pak smysluplný, to už je samozřejmě jiná věc. Tak, posuňme se dále. Tak, tady už přejdeme k tipům, což určitě uvítáte. Mimochodem, určitě mi pište vaše tipy. Budu rád, když tady děkuju, pan Semík, za komentář. Pište mi, nebo napište mi ideálně, je to tady sdílení pro vás i, jestli nějaké pravidla vůbec máte ve firmě, jestli si je připomínáte, jestli jsou třeba napsané v interních pravidlech, to je taky oblast sama o sobě ve firmě. Jo, je to důležitá věc. Jak říkám, zdá se to být banální, ale řada lidí to nevnímá, obzvlášť nováčku ve firmě to nevnímá a je dobrý si to připomínat. Tak, pojďme k tipům. Tipy jsou vyloženě z praxe braný, takže doufám, že vám budou užitečné. Někde se budu možná malinko opakovat, tak mi to promiňte. Takže připravte si dobře témata a cíl porady, to už jsme probírali, tak tohle to asi přeskočím, ale opravdu na to dávám důraz, snad jsem to tady říkal už asi 4x v průběhu toho webináře, prostě alfou omegou toho, aby ta porada měla nějaký výstup smysluplný, tak je prostě vidět, jaké je téma, jaký je cíl nebo cíle a jaká je formát ta porada má. Mějte systém na evidenci úkolů vzniklých z porad. No, to je o té formě toho zápisu. Já bych si troufnul tvrdit, že dneska, já jsem to vlastně ukazoval, nebo dával jsem ten příběh, ale opravdu opakující se příběh s těma notýskama. Nejhorší, co se vám může stát v 21. století, je to, že si výstupy z porad píšete do notýsku. To fakt už jako ne. Jo, můžeme být staromilci, můžeme si rádi psát, já tady mám konec konců připravený takový hezký papír k třeba tomu, jak si tvořím zadání já, ale jedna věc je připravit si zadání na papír, kde s tím pracujete všema smysly, ale druhá věc je mít zápis porady prostě někde, jo. Prostě zápis musí být, nebo ideálně v dnešní době by měl být v nějakém online sdíleném prostředí, které vám slouží pro vaši komunikaci. Dnes tomu obecně říkáme intranet, může to být ale i nějaký komunikační, čistě jako úkolovací systém. Měl by ten systém být propojený i s možností tvorby úkolů, aby ty úkoly šly předávat na ty osoby, kterým byly přiřazeny, aby šly nějakým způsobem komentovat, čili zachycovat jejich stav. Jo, já to mám vlastně v tom třetím typu. Úkoly vznikají na porad, mají stavové garanty a termíny, protože tam se právě do těch úkolů se řekne, kdo za ten úkol odpovídá, komu se přidělí, jaký je tam termín řešení, protože pro boha, úkol není, pokud v úkolu nemáte od do, tak je to hra na úkol, ale divili byste se, kolik těch her cíleně hrajeme sami se sebou nebo s týmy, že si neřekneme, dokdy to má být. No a pak samozřejmě, když nemáte nějaké připomínání v rámci třeba toho systému na úkoly, tak se nikdo neptá, jestli ten úkol je hotový. No a takhle ve finále můžete přijít i o biznis, jo, a není to úplně jako máločastá záležitost, takže prosím velmi o to, aby vznikaly úkoly do nějaké ideálně online platformy úkolovací,
My máme třeba vlastní intranetový systém, možná by Míša mohla nahodit tam nějakou adresu k tomu, abyste se mohli podívat, přesně tak, nějaké CRM-ko, jak píše pan Semík. Nechci tvrdit, že nějaký systém je lepší nebo horší, to rozhodně ne, ale musí existovat, to je ten základ. Jo? Měl by umět právě předávat ty úkoly a řešit stavy. Předávání slova, to je taková taky občas věc, jak si předávat slovo v rámci porady. Záleží na typu porady, velmi záleží na typu porady. V kreativní je dovoleno se překřikovat. V řešitelské, tam už by to mělo být podle mě trošku kultivovanější. Ne snad z toho důvodu, jakože nemůžu někomu říct, že vymyslel blbost, jo, to ne, ale prostě, když se budeme překřikovat, tak zaniknou třeba i ty dobrý nápady. Takže tady můžeme vést třeba kolečko, typicky předávání slova v rámci toho, jak sedíme, můžeme se hlásit, popravdě řečeno, mám pocit, že tohle čím dál méně funguje, přihlášení se, tam musí být moderátor, aby těm lidem přiděloval slovo. Jo, to kolečko je takové jako samourčující. Docela zajímavé věc, a vidím to velmi často, a my to taky občas aplikujeme, je předávání nějakého předmětu. Je to nějaký pěnový míček, nebo nějaká jiná věc. Každý, kdo má slovo, kdo mluví, má ten předmět, kdo chce mluvit, ten dostane ten předmět. Jo, a máte to vyřešený. Jirko, nemluv, nemáš míček. Až ho dostaneš, budeš mít slovo. Je to strašně jednoduchý a funguje to. Opravdu to funguje. Takže jenom jako ty typy na to předávání slova, opravdu trošičku, tam je ta role toho moderátora jako znatelnější a tam by měla zafungovat. Získávání ovlivněných názorů. To je těžký. Většinou přijdete na tu poradu s nějakým tématem a potřebujete z těch lidí dostat, většinou to jsou třeba řešitelské porady, nějaký názor, nějakou představu. A většinou stojíte před tím problémem, že jsou tam lidi, kteří jsou průbojnější, a jsou tam lidi, kteří jsou, řekněme, takový, nechci říct, úplně submisivní, ale prostě jsou to lidi, kteří jako se nechtějí hádat, nechtějí se překřikovat. A jak chcete tyhle lidi zapojit a nechcete je třeba i ovlivnit, tak nám se velmi osvědčilo ta lístečková metoda, to znamená, máte nějaké ty takové ty lepecí štítky, třejemka barevní, na ty píšete ty svý, jako ve zkratce ty svý myšlenky, ty svý reakce a pak je dáváte, třeba lepíte na nějaké tabuly nebo flipcharty nebo někam k tomu, co buď to tam dáváte jako samostatně, protože jsou to nějaký témata a pak ty témata nějakým způsobem třeba očárkujete a vyberete z nich ty témata, které dávají smysl, nebo jsou to ty body, které jsou jako třeba způsobem řešení na ten dotaz. Tím očárkováním ohodnotíte, nebo to seskupujete tak, že máte nějaké rozdělení, kdy máte třeba říct negativa a pozitiva dané věci, to znamená, rozdělíte třeba flipchart na dvě části, pozitivum, negativum, nějakého problému nebo nějakého bodu a teď vymýšlíte ty pozitiva, negativa a lepíte je do těch bloků a tím vznikají vlastně v úzovkách ty výnosy a rizika nebo náklady a přínosy. Zkrátka, můžete to pojmenovat, jak chcete, ale je to nějaká práce s těmi názory, ale ne tak, že to nutně říkáte nahlas, nebo nějak se překřikujete, nebo jedete kolečko, ale lepíte to třeba přes ty lístečky, kde dáváte prostor, třeba teďka během 3 minut vytvořte si, nebo napište si na ty lístečky svůj názor a pak to lepme teprve někam. To jsou formy, jak získat neovlivněný názor. Utišení kolektivu, strašně jednoduchá věc, která se mi víc a víc líbí. A viděl jsem ji i na velkých seminářích, třeba v aulách univerzitních. Využití lavinového efektu virálního, kdy prostě moderátor, respektive
ten, kdo přednáší, zvedne ruku a každý, kdo v té místnosti je, tak když vidí tu zvednutou ruku, tak ji za A zvedne taky a za B stichne, respektive končí svůj dialog. A v tu chvíli máte zhruba do 30 vteřin maximálně utišenou i celou aulu univerzitní. Jo, je to takový jako princip, spíš pro ty celofirmní porady, jenom tak jako tip. Jinak samozřejmě můžete to zkusit, ještě jsem viděl takové varianty typu, jakože třeba máte zvoneček a cinkne to do něj a podobně, jo, to je poměrně intenzivní zvuk, který probere každého i z vášnivé diskuze, dá se to řešit různě. Dodržování stanoveného času na konkrétní bloky. To je typ, jako, já už jsem tu o tom mluvil hodně v tom měření času, v definování času. Dávejte si na to pozor, protože pak ta diskuze bývá většinou rozplyzlá. Pokud se vám zkrátka nějaký bod z toho tématu, třeba máte 5 témat, a blok, nějaký blok se vám nafukuje, tak si odhlasujte, jestli v něm chcete pokračovat. I s vědomím toho, že třeba poslední dva body nestihnete, anebo řekněte, tenhle blok je natolik složitý, že nemá smysl ho teďka řešit. Víme, že na to budeme potřebovat hodinu jindy, jako další, a dejte si na to extra poradu. Jo? Takže hlídání času vám právě dá tu možnost se takhle jakoby do toho zakousnout, do toho tématu pak intenzivněji, třeba i v jiné formě porady, než si tím zkazit ten svůj původní plán, když jste si třeba jenom chtěli rozplánovat činnosti. Jo? Takže hlídání času má svůj význam, ne že nemá. Tak, tady jsou nějaké ukázky toho, jak jsem to myslel, tady třeba ta tabule s těma štítkama a plus nějaké to, že je dobrý mít nějaký nástroje. To asi dneska nemusím vůbec říkat, že prostě asi základem nějaké plátno velká televize a tak dále. To jsou prostě věci, které jsou dneska už nezbytné, pokud chcete vidět smysluplnou poradu. No a poslední tipy jsou následující. Zvažte počet účastníků. Tohle je strašně důležitý jednak pro typ porady, to znamená, co chcete mít, jestli chcete mít kreativu, chcete řešit, chcete jenom informovat, jestli chcete, co je vlastně výsledkem, jo? Nemůžete víc kreativu s 50 lidma, z 10 asi jo, nemůžete řešit poradu o 20 lidech, taky to nedává smysl, z 10 asi jo, informovat můžete klidně i 100 lidí, když na to přijde, jo? Pokud ale zase tomu dáte dostatečnou retoriku, náboj té prezentaci a tak dále, čili zvažujte vždycky počet účastníků. Navazuje to na to, jak jsem říkal, účastníci se můžou sami odhlašovat. A zároveň ještě jedna velká důležitá věc, pokud je to porada s interakcí, tak musíte počítat s tím, že tu interakci musíte poskytnout všem účastníkům. Takže nemůžete si pozvat 10 lidí a pak dát jako třeba 5 prostor 10 minut a dalším 5 nedat skoro žádnej. To je jako těžce nefér vůči těm lidem, pokud se toho slova sami nevzdají, samozřejmě. Pozor na délku porady, tady jenom narážíme na to, že jsou nějaké fyzické mantinely, kdy ty lidi jsou ochotní a schopní poslouchat. Konec konců já se budu snažit taky být stručný, budu mít potom ještě poslední slide, kdy vám jsou ochotní věnovat pozornost, kdy budou potřebovat nějakou takovou tu klasickou s odpuštěním čůrací pauzu, kdy budou si potřebovat třeba pro pití zajít a tak dále. Ta hodina a půl jsou nějaký maxima. Pokud víte dopředu, že máte dvouhodinovou poradu, tak se vám vyplatí po hodině udělat pauzu, 5-minutovou. Nebojte se zrušit poradu, prosím vás, nedělejte porady pro porady. To je jenom ze zvyku třeba. Každý pátek máme poradu, třeba jenom obchodu. Tak ji budeme mít. No. Tak jako, a přitom jako půlka třeba týmu chybí. A ta druhá nemá takový náboj, aby se dal smysl o tom bavit. Tak to zrušte, to jako nemá význam se tam setkat, jenom protože se tam chceme setkat. Nebo respektive máme ten zvyk se tam setkávat. Nejte sobě odvahu zrušit poradu, když se ztratil význam a když nejsou k dispozici třeba klíčoví členové, který prostě mají nějaký přínos pro tu poradu. Sbírejte zpětnou vazbu na porady. Čas od času, třeba v rámci těch face-to-face, čili těch hodnotících porad vzájemných, v rámci týmu, v rámci těch retrospektiv, ptejte se na to, jak jsou lidi spokojení, jestli jim ty porady vůbec něco nesou, jako nějaký přínos, jestli nechce něco změnit.
změnit formát porady, změnit témata a podobně není hamba, to je naopak jako ideálka, to je ukázka toho, že prostě vlastně myslíte na efektivitu firmy. Všichni účastníci by na sebe měli vidět. To je, jednak je to o tom audiovizuálním online přístupu, kde bychom měli na sebe vidět, už jsme si to vysvětlovali. A zároveň je to ale i o tom, jak jsem mluvil o těch místnostech při té fyzické nebo osobní poradě, tak jako když budete mít dlouhou nudli místnost a pozvete si tam hodně lidí, tak ty lidi na sebe jako budou blbě vidět. Jo, lepší je prostě, aby prostě každý na každýho plus minus nějak rozumně viděl ve stejné vzdálenosti, aby jsme věděli, jestli ten člověk mě vnímá, jestli mě chápe. Prostě opravdu uvědomte si, že spoustu věcí si vykládáme nonverbálně, nasáváme do sebe a potřebujeme ty lidi vidět. A porada by měla mít vždy jasný výsledek. Tak to je jasný, závisí to, nebo souvisí to s tím zápisem, s tím i určitým jako odhlasováním si toho výsledku. Toho, jak jsem říkal, že byste měli se zeptat, jako jestli s tím ty lidi souhlasí vlastně, s tím, jak to třeba, jak to dopadlo. Ty závěry by měl formulovat moderátor, ale musí s tím souhlasit celý tým, jestli to ten moderátor těch třeba půl hodiny shrnul správně do těch dvou vět. Jo? To není prostě o názoru toho moderátora, je to o názoru toho týmu. A ta jasný výsledek taky myslím o tom, že z toho vzniknou jasný úkoly. Proboha, nemůže z toho vzniknout Tomáš s Pepou to zařídějí. Ne. Zodpovědná osoba jenom jedna. Jedna je zodpovědná osoba. To, že na tom pracuje celý tým, je pak věc druhá. Jo, ale jenom jedna zodpovědná osoba za každý úkol, protože jinak to nikdo nedotáhne do konce, neuhlídá to. A tady poslední věc, zase taková trošku ze soft skillů. Negativní informace mají pětkrát silnější dopad než pozitivní. To si zapamatujte. Lidi jsou naprogramovaní od prostě minus 75 tisíc let. Jsme naprogramovaní k tomu, že může to být i desetkrát, ano. Jsme naprogramovaní k tomu hledat ty rizika. Samozřejmě, že dřív to mělo smysl, jako když se něco šustlo v trávě a cítil jsem to špatně, tak pro mě bylo důležitý zdrhnout, aby mě ten, já nevím, tygr, nebo co se tam prohánilo, mě nesežral. Ale dneska už to není o tygrech, ale přesto ty lidi v sobě ty pudy mají a prostě ty problémy a ty věci vyhledávají v těch vašich řečích a vašich názorech mnohem intenzivněji a hlavně na ně nezapomínají. Takže pak vám pak jako jedno negativum přebíjíte tím násobkem, co jsem tady uvedl, prostě přebíjíte to strašně dlouho. Takže dávejte si pozor i na to, co je to o té přípravě na tu poradu, jak jsem říkal. Dávejte si pozor, jak se připravíte a co tam vlastně chcete prezentovat, protože mnohdy to ani nestojí za to. Mnohdy je lepší si o některých negativech popovídat v týmu, v tom bezpečí, jak jsem říkal, kde tomu nebudem dávat nálepku osobní, ale budem se bavit o tom, jak to zlepšit, než když to vychrlíte na celofirmní poradě, jako nějaký bod v pro vás jedna odrážka, v úzovkách nepodstatná možná ještě, ale tu celou firmu to dokáže nasát do ní nějakou energii, která je špatná. Takže to je taková soft skillová jenom suvka. A souhlasím, nekončit. Přesně tak, končíme většinou pozitivně, respektive je to o to motivaci. Já tady pořád podtrhávám, že pozitivní motivace je stokrát lepší než negativní. Stimul, myšleno. Tak a já bych vás tady možná už jenom v závěru, ještě než si to dovolím shrnout, pozval tady na můj vzdělávací seminář, který tak trošku na to navazuje, protože porady jsou klíčovou součástí vedení projektů nebo řízení projektů, fungování v projektech. A pokud jste teďka třeba zacítili, že ty porady nemáte v malíku, nebo respektive máte tam v tom velký třeba
nechci říct chaos, ale úplně, ale třeba máte tam velký nedostatky, tak možná máte nedostatky i v obecně v řízení projektů, to znamená vlastně v organizaci úkolů, práci týmu, vytváření nějakého zadání, protože to je taky o nějakém řádu trošičku. Tak tady máte možnost se mnou 8.2. potkat, 8. února, a formou, skoro bych řekl, až workshopovou, kde opravdu pracujeme v tom semináři interaktivně si to zkusit ozkoušet. A jak jsem tady ukazoval, mám tam mimochodem třeba i takovýhle zadávací formulář, který třeba krásně dokáže rozkrýt důvody nebo spíš zadání pro, ať už jsou to úkoly, tak projekty. To je za mě asi takhle všechno. Já doufám, že jsem vás aspoň trošičku namotivoval k tomu zamyšlení nad poradama, k tomu, že to není úplně jednoduchá disciplína. Nechtěl jsem říct tím, že to je špatně dělat chyby, naopak. Chybama se učíme. Chtěl jsem říct, že je potřeba se nad tím zamýšlet, dát si ten čas na tu přípravu, dát si dokupy pravidla, využít případně některý z těch typů a hlavně to nevzdávat s poradama, hlavně do nich šlapat a vytvořit z nich prostředí, které ty lidi nabíjí, ten tým. Tam mě asi takhle, určitě klidně házejte mi tady ještě do chatu věci, anebo jestli máte přímo dotaz nějaký k tomu, třeba jak to funguje u vás, jestli tomu mám nějakou zpětnou vazbu, tak jsem k dispozici. Tak já využiju zatím chvíli, kdy se třeba promýšlíte váš poslední dotaz. A děkuji Jirkovi za tohle téma. Vím, že jsme maličko časově přetáhli, ale celkem jste tady vydrželi, tak očividně vás téma zajímá. Pokud byste potřebovali v tomhle odvětví se ještě více vzdělávat, tak bych opravdu doporučila seminář, kde Jirka právě, který máte na slajdu, do četovacího okna jsem dala i odkaz, kde se můžete podívat na více informací a kde najdete i registraci. V podstatě se jedná o offline vzdělávací seminář u nás na eBráně. Je to celodenní záležitost, takže věřím, že během toho dne bude prostor i pro vaše individuální dotazy, i třeba nastínění nějakých vašich situací, které ve firmě řešíte, vašich projektů a že to dokážeme celkem přizpůsobit na vaše potřeby. Jinak, pokud nemáte další dotaz, tak bych vás pozvala i na náš následující webinář. Tam se budeme věnovat e-mail marketingu. Omlouvám se, tentokrát se budeme věnovat ještě copy, takže pokud vás trápí nějakým stylem texty nebo nevíte, jak jsou pro váš biznis užitečný nebo by mohly být užitečný, tak vám doporučuji tento webinář. Bude za 14 dní právě takhle zase na Google Meetu, tak se sejdeme. Všechen rozpis webinářů vám teďka posílám do četovacího okna, tam si je můžete v klidu přečíst, který by pro vás třeba mohl být zajímavý, tak tam se můžete přihlásit. Já tady možná, děkuju Míšo za shrnutí, tady jsem si trošičku pročítal ještě ten chat, tak pokud ještě vydržíte nějaké jednotky minut, tak tady možná zareaguju na něco. Tady bylo třeba, přišlo mi, že tady je drobná debata o ideálním úložišti úkolů vznikla. Určitě bych se přikláněl nějakému úkolovacímu systému. Jo, nechci říkat, že nějaký lepší nebo horší, on to asi takhle úplně nestojí, to téma. Spíš by ten systém měl mít nějaké vlastnosti, to znamená mít schopnost definovat zodpovědnou osobu, mít schopnost evidovat nějaký stav k toho úkolu, nejen nějakým přepínačem, ale i třeba formou komentování toho stavu. Měl by mít k sobě třeba možnost, když už budeme jako pokročilejší, třeba i vykazovat si k tomu, abyste viděli, kolik ten úkol třeba stál času, pokud to dává pro daný úkol smysl. Určitě musí mít nějaké hlídání mantinelu od do
možnost taky přístupu k tomu úkolu a případně ho i omezit ten přístup, jo, zamknout ho pro některé lidi, jo. Čili to jsou asi ty parametry toho, jak by ten systém, nebo teda ten úkol měl vypadat, tam bylo zmíněné nějaké sdílené úložiště pro zápis, no ty sdílené úložiště, je to takové, souhlasím s tím, že tam myslím, že byla komentář tomu, že to tam skoro nikdo nenavštěvuje. No, pokud to není prostě, pokud zápisy a úkoly nejsou na platformě, kterou denně používáte, ve smyslu, já tomu rozumím, že třeba obchodníci třeba budou používat nějaký vnitřní systém, ať už CRM nebo internet častěji, než třeba... Ale vlastně i ten konstruktér nebo někdo musí přeci nějakým způsobem čerpat zadání k zakázce, komunikovat s kolegy, takže spíš asi člověk, který třeba pracuje někde, nazvu to možná nehezky, na lince někde, výrobní lince, tak třeba ten bude spíš jako do toho vstupovat jenom pro třeba nějakou získání nějaké komunikace, sdění o firmě a podobně. Ale lidi, kteří jejich prací je nějakým způsobem posouvat úkoly, reagovat na ně, vést je, dávat stavy, zadávat k ním stavy, tak prostě to musí být platformy, místa, kde prostě vaše interakce je jako na denní bázi skoro, bych řekl, jo. Takže nějaká sdílená úložiště pro toho nejsou vhodná úplně. Spíš opravdu musí být nástroj takový jako komunikační, bych ho asi jako nazval osobně. Microsoft To Do, no to je spíš takový jako... Já bych úplně tvrdil, že to je jako úkolovací systém, ale já už jsem viděl spoustu věcí vohnutých jako pro evidenci úkolů. Dokonce asi, a to vás možná některé pobavím, některé doufám, že se jich nedotknu někoho, viděl jsem zneužitý kalendář pro evidenci úkolů. Tady bych za to strašně žehral, ať to neděláte. Kalendář, i když je sdílený nebo cokoliv, není úkolovací systém. Kalendář slouží k tomu, abyste si někam napsali poznámku, že máte třeba dneska webinář o 14 hodin. To není místo pro evidenci úkolů. Jak tam do té události budete dávat stav evidenci průběžného stavu? Jak tam budete interagovat s ostatními kolegy? Jak tam budete přikládat třeba v PDFku výstupy z toho řešení? To prostě nebudete. Takže ta efektivita se blíží bodu nula. Tak to prosím vás nedělejte. Ale už jsem to viděl asi 100krát a vždycky jsme o tom vedli s dotyčnou osobou. Takové jako debaty, kde vlastně jsme se dostali k tomu, že to je jenom zvyková záležitost z dob, kdy ten kalendář začal používat a vlastně oni akorát jako odmítli v této oblasti odejít. To byla moje reakce asi tady jako nejčastěji se vyskytující jako takovou tu debatu jako o tom prostředku nebo tom nástroji. Jinak vám moc děkuju ještě jednou za účast, hrnutí. Přesně tak. Děkuju a budu rád, když se s vámi uvidím, ať už na semináři nebo na svém dalším nějakém webináři.